Čaute lidi, vítám vás CZ u našeho prvního dílu ze hry Tomb Raider Multiplayer a se mnou je tady Matěj. Čus. A můžeme začít. Čus na autobus. Tak začít hru. Ach, teraz si musíme počkat 15 sekund. To zas bude. Dali jsme si podzemí a veď sami uvidíte, co se stane s tou ponorkou. To asi, no, nikdo nedělal, jak jsem se díval na YouTube, možná jenom zahraniční let's playeři dělali. Ale já jsem to u československé komunity zatím neviděl, toto, takže... Jako multiplayer, že? Hej. Taky ne, no. Možná angličtí let's playeři. Ale pochybujem, že někdo zatím odpálil tu ponoru. No. No. A Češi se asi nebudou dívat na Angličany, ale to už je mimo mě. No. No já tu mám teraz ten mechanismus ponorky a že můžem vyhodit do vzduchu. Akurát, že nějak to nefunguje. Já se ji pokusím aktivovat. Hej. Já to vždy robím, že do toho sekám. Ne, ale ty vždycky odbouchneš všechny ty ostatní dynamity. Aha. A ještě mojou oblúbou je robiť jednu vec. A pak ti to vždycky fakčí. Olé. Samostrava. Jasné, mě to fakčí, takže ten most, ono to zapne tu ponorku, chápeš? Teď uvidíte kluci a holky, Vlastně, jak se odbouchnou. keď odpálíte ten most Tak to. a tam je vedľa mostu také elektrické napätie a to keď zapnete, tak sa zapne elektrické napätie na tom moste a vlastne aktivujete mechanizmus tej ponorky. Nejak ju otvoríte a práve som počul, že do mňa pálíš. Ja si sem hodím ammunition. A jaj, tak já se jdu zabít. Ne, stranu. Šedaj. Ne, cože? Ping. Dalo mi to achievement placka. Nevím vůbec proč. A já nevím, kde seš. I need ammunition. Dobře, teď se nebudu chvilku zabíjet, teď jdem aktivovat tu ponorku. Ať lidi vidí, co to dělá. Jak k tomu dojdu A je to až na konci hry. Jo, no. Au! Jsi říkal na Ak konci. sa to zapne. Ja neviem, kde si. Ja No. si ho berem. Ach jo, Čo to? zase tam nahoru. Počkaj, niečo som videl. Ja našiel som minigun. Ne. No, veď nepoužívame, ani súťaž. Co jsi udělal? Tam si, ajaj. Ne, shit. A teď použiješ F-ko na mě, já už to vidím. Au. Kilu. A cože? Jak to... No tak toto je, keď máte critical hit. Jo, dobře. Co jsem Keď udělal? máte critical damage a v podstate túto vybudujem, že mám Jo, bude. už jsem si... Holo! Já jsem byl taký bug. No. Tohle video? Nebo odbouchnem tu ponorku, ale až budou tak 2 minuty, ať to je úplně stejný čas, protože já za chvilku budu muset stejně končit. A já divákům ukážu, jak ten elektrický most funguje. Musíte přes něho předběhnout co nejrychleji, ať vás to nezabije. A máš strašne veľký ping. Jo. Já ne. Mi to jede v pohodě na 20 fps, takže... To je málo. Tak víš co? Já napad! Ty s tím... What? Ne, what the hell is... Ne. Zdrám. Quick match. Ale já jsem myslela, že se ta ponorka otevře sama, ne že ji otevíráš ty. Může se používat to, co je nahoře té lodě? Ne, radšej nie. Máme férovku. Dobře. Cože? Vždyť jsem ti trefil headshot. A vystrelil si? Jo, vystřelil jsem. Bim!
Že? They didn't hit me. Já se pokusím najít, kde je ta ponorka preblblá, zablblá. Já ti tady aktivuju pas. Ne, nebudu zlej. Ne! Míša není rád zlej. Nejsem, no. Já jsem prostě média. Ne! Co? Ještě něco se odpálilo? Ta ponorka se otvára, jak můžete počuť. Jo? Tak já si No už se říkám, otvára. jo, tak to jdem zapnout? Ne, to bude moc náma na jo, jasně, Zkrátí zavísel čas. ty elektrický most, pane bože. Zabiješ se ještě. No a všechno, a ty mě dorazíš jedním hitem kamkoliv. How God I damn did it. it? Proč jsem skočil? Že tam je normálně jako, víš co? Tu potřebuješ munici na co? Do kuše. Nestřílíš municí, ne? Munícia je aj šípy. Já vím, a I já am vím, running. Ow, I taking electric damage. electric damage. Ne, pane bože, já se tu... Jsi ty? Já nevím, kde jsi. Já jdu ne, nejdu zapnout ponorku. Bylo by to Nejdeš. ztráta času. Aha, teď budeš používat to tak, takže já zdrhám. Au! Rychlo prebehnout. Díky. Nič. Díky za to, ale ty jsi neumřel, nebo jo? No. A zase vyhrávám jako vždy. Tak jasně. Ty jsi OP v tom Raiderovi. A to už jsem ho myslet nehrál. Čo tam vybuchlo? Ne, Budem hádat, moja pavca, že? asi jo, já jsem tu něco rozbil a bylo to červené. Bo já mám takovou schopnost, že vidím nástražné pasti. Já, jasně, podpal se, tyjo. Co jsem? Média. A v Hearthstoneu už jsem velký profesionál. To... Už hraju za Huntera. Jsem viděl Čo v tom Raiderovi pomínáš Hearthstone? Nic. A já, on jde za mnou. Ne. Proč? Jasně, skoč do toho, skoč do vody, tyjo. Shit. Chceš udělat neférovku? Čo je? Ty si ma ho trafil do pasce. Jo? Tak Ja som sa vyslobodil. To je jediná vec, kde môžeme používať pištole. Toto nepoužívame. Tak já nevím, jak z toho ven. Takto. A mimochodom robí sa to shiftom. Já vím, už mi to říkal několikrát. Já jsem stoupnul do svojí pasti. What? Ne, ja som tú pavcu aktivoval akože na mňo je strane. Ja. Ne! Ty si! Moment. Jak vidíte, s náma je zábava. No, ak máme rovnocenných súb, sakra, ja sa skoro spravil kamikaze. Zlá zábraň. Chňap. Bez pištoly, veď len kušami. To si neřek, řek si, že vším, tak dobře, teď už... Povedal som na férovku. Aha, tak... Dlžím ti jeden menší onending. Ne, dlužíš mi ding. A já nevím, co je ding, takže ping. Niečo ti dlžím. Jau, headshot. Toto ti dlžím. Mimochodem dlžil... Ježiš, ja to neviem vysloviť. Mal si u mňa dlh jedného zabitia pištolkou. Čo trepem už.
Something's wrong. Já nevím, máme 6 minut ještě. No jasně. Připočítej další 2 minuty. Já jsem málem zase skočil domů. Ty, hajzel. Hajzel. Ajaj. Musím tě zabít dozadu, nech to ľudia vidia. Ne, já mizím. A teď mě zabiješ kuší, já už to vidím. No, jak to říkám, tyjo. Jo, zabil se, ale já jsem do něho ani jeden hit nestřelil, což je škoda. Měli by udělat, no, neměli by udělat to, že když ty umřeš, tak já umřu taky. No ne, jakože se mi přičtou body, protože to by ty už měl bodu hafo. Já vím, že To mal hlavne ty. Áno, kamikaze. Yep. Potom, keď bude 10 sekúnd do konca, aktivuj Ne, onu. 10 sekund ne, protože já musím končit, víš co. Tak minútu. Až budou 2 minuty, ať to je tak stejné. A proč mi to teď laguje? 13 FPS. Už mi to zalagoval, shit. Počkej, já se jdu odlagovat. Toto bol milý. Já myslím, že si umřel. Jak to? Urobím ti radosť. Čo? Ja som myslel, že sa ti priráta kill. Proč se mi to tak laguje? Neviem, pre mňa je to výhoda. No je, ale to je pro mě nevýhoda. Jo, už 18 FPS. Dobré, tak když sprintuju. Musíme sprintovat, dobře. Když se mi vybije sprint, tak to jede furt na 19 FPS, tak co s tím předtím bylo? Aha, to tím elektrickým mostem. Aha, už to chápu. Počkej, nech mě žít. Lepšie? Ne, voda. Ale most lepšie? No, už se to dalek nelaguje. Ježiši, on je na mostě. Už ne, ale byl tam. Ne, mi se to bude lagovat. To je shit, tady to tok. Ajajaj. Konečne si ma zabil. Jo, mám 4-1. Au. 4 au. 15. Udělal jsem ti radost? Ne. 15. Ja len pošel 15 a ty tak letíš do vody. Já jsem letěl až potom, co jsem to řekl. Ne, já tě vidím. Ne. Jo. Ne. Jo. Aj teď? Ne. Teď už ne. Uf. Proč? Ne. Letím. Jasně. Já budu... Ne, past! Ne! Proč se chytím vždycky do té pasti? Počkej. Ale vždycky... To je shit. Ty jsi do... What? Zas jsi to aktivoval pro sebe, jsi zlej. My taky můžeš nechat něco, ne? To by nebyl Tomb. Já jsem málem zas spadnul do vody. A teď jsem spadnul do vody. Wow, ten most sa pohol. Tak už zapni to, já jdu zapnout ponorku. Nebo ty ji zapni. Dobré. Uvidíte, co se stane. 3. Teď. Cože? Tak je boom. To je boom nefér. Jak vidíte, srovnalo se to na 2 minuty a všude Všetko tu padají padá. šutry. Tudíž tě může cokoliv zabít, kdykoliv, kdekoliv, jakkoliv. Moment, čo? No keď na teba padne shooter, tak to není jakkoliv. Hej, hold on. Je taká hvězdica na zemi. Jo, počkej, já se na to chci podívat.
A tak ty už tu nejsi, škoda. Proč mi to všechno... Au? Kdo mi... Aha, proč mi to všechno blíká? Já jsem spáchal sebevraždu, ani nevím jako. Já vím, ono ti to ten šutr prostě hodí do hlavy, ani nevíš, že... Ježiš. Už zás? Jako, já jsem ještě ani tím šutrem ani jednou neumřel. Škoda. Olaj. Počkej, zkusíme Počkej, já jsem chtěl říct, že oba zkusíme stát na jednom místě za... Tak zkusíme stát na jednom místě, za jak dlouho nás to zabije. Já stojím. Dobře, ale žiju. Tak kde nejvíc padají šutry? Tady. Na mě. Já Tam, kde skočím jsou na já šutry. padají. Dobře, tak to byla voda. Už dvakrát se mi podarilo zomřít za 20 sekund. Ty šutry snad padají na mě. No však já jsem je tak navigoval, víš, ale stejně mi to tam nedává bod. Ježiš. Aha, jo, jdu spáchat sebevraždu, počkej. Položíme to tu. Ne, já jsem chtěl si pod sebou odbouchnout to, ať letím, ať... No, takže zpět do hlavní nabídky. A tohle by bylo pro dnešní díl vše. Já se s váma loučím. Bye bye creatures. Ano, ako to hovorí v tom Tomb Raiderovi. Goodbye creatures. Takže čau čau. Goodbye creature.